My jsme měli dneska docela dost pernej den, protože venku prší celý den a provazy deště nám připravili moc hezký testování z toho nového bajku od značky Morbidelli, která po 30 letech přišla znovu na trh v Evropě. A protože já jsem úplně durch mokrý a venku prší jako blázen, motorky jsou zaparkované někde na dešti, tak my nakonec děláme tadyhle ten stand-up před jedním výstavním kouskem, který nám stojí tady v hotelu kousek od Boloni a něco si kolem toho řekneme. Tahle Morbidelli je cestovní enduro, které je vlajkovou lodí celé značky. Je to dvouválec do V, který má objem 1000 kubíků a je to jeden z mála V-twinů, který dneska můžeme koupit, protože když to vezmeme z pohledu dnešní doby, tak V-twinový motor můžeme koupit od Harley Davidsonu, můžeme ho koupit od KTM nebo třeba maximálně od Moto Guzzi, pokud se bavíme o cestovní endura. A pokud se bavíme teda o 1000 kubíků a výš. VX má nezaměnitelný design, protože jde svou vlastní designovou cestou, má svůj vlastní LED podpis a ta motorka tudíž bude na silnici naprosto nezaměnitelná. Rozhodně se nejedná o nějaký lehký svižný stroj, protože s kuframa, s držákama kufru, s padákama, s centrálním stojanem a se vší výbavou a plnou nádrží ta motorka váží nemalých 260 kg. Což zní strašně, nebo vlastně úplně ne strašně, protože vzpomeňme si třeba na dobu před 15 rokama, kdy takováto hmotnost byla naprosto normální. V dnešní době tato, dá se říci, nevýhoda má ovšem nějakou výhodu, která se projevila zrovna dnes v tom deštivém počasí, protože tahle těžká motorka drží na mokrém asfaltu jako na kolejích, protože ta její hmotnost ji prostě drží při zemi. Cestovní enduro, ale spíše cestovní než enduro, ta motorka je opravdu veliká a je neskutečně pohodlná. Jak jsem se tuhle bavil, nebo před chvílí bavil s polským kolegou, tak jsme došli k závěru, že je to takové Varadero po 20 letech. A přitom ta motorka není nějak zvlášť ošizená. Chybí jenom pár věcí, jako je třeba řadící quickshifter, chybí bezklíčkové startování nebo jí chybí dnes moderní radar. Ale co jí rozhodně nechybí, je veliký 7palcový displej, který v sobě má zabudovanou navigaci, nechybí vyhřívání rukojetí i sedačky, nechybí jí tempomat a spousta elektronických moderních věcí, které si dneska u motorky dokážeme představit. S výkonem na kolem 85 koní to není žádný střelec, ale má 87 Nm točivého momentu, což není úplně málo. A ten výkon si může majitel odstupňovat ve 4 jízdních režimech, které mění jak charakteristiku motoru, tak charakteristiku ABS nebo kontroly trakce. My jsme tady na té motorce sehnali i pár zákulisních informací, které přišly přímo od výrobce a které nejsou úplně veřejné a my je teda zveřejníme. A můžete se na ně těšit ve specializovaném článku, který najdete na webových stránkách www.motosvět.cz.